Tak lidi, zdravím u dalšího dílu na hru Wolfenstein The Old Blood. No a my můžeme teda vyrazit. Nacházíme se v tomhletom vinném sklepě, kde je opět hromada našich nepřátel, takže je budeme muset všechny zlikvidovat. No a mimochodem tahleta mise mi připomíná jednu misi vlastně z Return to Castle Wolfenstein, kdy jsme taky byli ve vinném sklepě, akorát tam byli ti vojáci, dejme tomu trochu víc v podnapilém stavu. Takže je bylo o dost snazší zlikvidovat, hlavně teda ten jeden, který tam byl, nebo vlastně tam byl jenom jeden, že jo. V té jedné misi, jak jsme vlastně šli do toho vinného sklepa, tak tam byl jeden vojáček, který byl totálně naše roda, ještě si tam pospěvoval nějaký popěvek. No a jo, vy jste ho mohli tam ze zadu kuchnout nožem, takže jenom takový info. Granáty nepotřebuju, kámo, do ksichtů, děkuji. Tak, fajn, vezmeme si nějaký ty věcičky tadyhle, jo, samozřejmě. Lékárnička, to se bude vždycky hodit a asi postoupíme dále, že jo, náboje máme na maximum, ještě tady je nějaká helmička. Za ty helmičky je taky něco, myslím si, když pozbíráte, ale nejsem si jistý úplně co, jo, tady tenhle ten je bez hlavy a tady tenhle, jo, vypadá to, že tady tomuhle helma sundat nejde. Když se podíváme, tak tadyhle, jo, odemyká schopnost překračovat hodnotu zbroje sebrané helmy 36 ze 100, takže jo. Tady je nějaký ten perk, který souvisí s helmičkami. Tak, fajn, tady asi už nic nenajdeme, že jo, já to můžu ještě probarat maximálně nějaký ty lékárničky, co tu zbyly. A to je asi tak všechno. Takže Můžeme jít dál, tak fajn, počkat, tady se asi dá jít jenom nějakou tou jinou cestou. No, půjdeme tam, kam máme jít. Protože tady tím letním poklopem dolů. Uvidíme, co tam na nás čeká. Doufám, že nic hrozný. O, sakra. Dobře, tohle byl možná pád, který jsme moc nečekali. Tak, fajn, tady to asi půjde vylíst po té zdi. Tak, jo, nic jiného tu asi není, že jo, žádná jiná cesta. Tak, fajn. Blasko, připrav si svoje trubky a jdeme vyšplhat po téhle zdi. Tak jo, díky za helmu. Fajn, trubkou přes ksicht. Skvělý. Tak. Výborně, máme aspoň ještě mapu. Takže mapa k dobru. Můžeme se podívat, kde se máme dostat. Jo, jasně, skvělý. Tak, máme tady asi nic, tamhle jsme přišli a nic jiného tu není, takže můžeme asi pokračovat nahoru. Já bych mohl i vstát a jít normálně, ale bojím se, že mě to někdo uslyší, takže bych to chtěl. O, dobrý. Tady je jeden týpek, který nás neviděl. Tady je to v klidu. O, výborně. Tak, jo, tenhle ten je omráčený. Tady jsou nějaký náboje. Tak, fajn, a tady je dokonce, jo, kudlička, skvělý, takže tu můžeme házet, jasný. A to bychom mohli, to bychom si mohli ukázat, ale já si nejdřív zajdu tady k tomuhle. Nevím, jestli to bude reagovat nějak na fyziku, že když to hodíme více na vrch, tak to poletí a bude to samozřejmě postupem času klesat, ale já si ho dojdu zabít takhle a kudličku si necháme na jinou příležitost. Tak, protože potřebuju tu hroší kůži, že jo. Tak, tadyhle už nic není, nebo jak se to tam jmenuje, sakra, ta věcička, wait. Hned se na to podíváme, tohleto. Ne, to nebylo ono, hroší kůže je tohleto a to jsou hlavy rozbité trubkami, jo, my potřebujeme upíra potřebujeme. Tak, fajn, o, tadyhle to asi nikam nepovede, tady jsou helmičky, který už ale nemůžeme sebrat, skvělý. Tak, fajn, a tamhle se hnedka podíváme. Ale jo, výborně, nějaká tam munice k dobru.
Tak, víc už tady toho asi neseženeme. O, granáty, skvělý. Nebyl tu ještě jeden? Asi ne. Tak, a teďka se potřebujeme dostat dolů, akorát nevím jak, takže... Takže asi půjdeme trochu zpátky. Tak, fajn, hlavně ticho, hoši, tady. Tady nebudeme dělat žádný bordel. Tak, fajn, jasný, tady to přeskočíme, jenom tenhle ten rozpadlej most, polorozpadlej by se dalo říct. Tak, všechno máme na maximum. OK, tady nic nepotřebujeme, skvělý, ještě nějaký náboje tadyhle. Jo. Jako rád, že tady jsme došli taky nakonec. Kde my potřebujeme dál, sakra? Jo, tadyhle, po schodišti samozřejmě. Tak, fajn, skvělý, další granáty. Plus ještě tohleto. Tak, fajn, asi jsme odhalení, hádám, takže si vezmu už tuhletu zbraň. A jdeme to tu ještě prověřit. No, pro jistotu půjdu takhle potichu, kdyby náhodou mě ještě nevěděli. Jo, takhle musíme vlíct na vrch. Skvělý. Ale no tak, nám chybí ještě jedna helmička, že jo? Tak, perfektní. Tak jo, děkuji za munici. Sakra, máme docela dost nábojů do téhle pistolky. Takže to se bude tiše zabíjet. Samozřejmě dočkáme se i akce, že jo, nebudu vás tady ochuzovat o nějaký ty jatka. Takže nějaký ty masakry si samozřejmě taky ukážeme. Ale chtěl bych dokončit ten perk toho upíra, že jo. Tak, fajn, vylezeme nahoru. Tak, hezky potichu. Tak, kolik nám ještě zbývá? Ještě tři. Tři tichý zabití. Tak, fajn, to by bylo jedno. Druhý. Skvělý, tohle to je, jo, tohle to je ta zbraň, do které ještě nemá munici. A tadyhle bychom mohli zničit posledního. Sakra. OK. Tak to vypadá, že tichý, že upíra mít ještě nebudeme, škoda. Uvidíme, možná to budeme mít příště, tak fajn, jak to vypadá, už jste tady. Nevypadá to, že tadyhle ne, dojdeme dolů. O, tady jste, výborně, skvělý. Zdravíčko, o, kruci. Tak, fajn, vezmeme si nějaký ty věcičky tadyhle. Tak, fajn, ne, a kruci, já jsem ten nožík vyhodil úplně zbytečně, takhle jsem ho nechtěl házet, sakra, já jsem ho chtěl prostě jenom kuchnout nablízko. Tak jo, jasný, tohle už nemůžeme brát, tohle jsem s tebou chtěl, ale tak. Chtěl jsem tě jen jednoduše oddělat, tak, fajn, vezmeme si munici, kterou už asi nepotřebujeme, jo, protože máme plno. Tak, aspoň granát plus. A výborně, tady je někde nožík, nevím kde, ale důležitý je, že ho máme. A tady můžeme jít dál, fajn.
No dobře. Fajn, máme tuhle tu pušku i teďka z... A, sakra, po nás střílí, jo, tamhle. I teda... S tím letím, jo, zkoupovat se blíž asi nedá, nevadí. Nádhera, ale jo, střílí přesně, střílí vážně přesně. Tak, jeden sniper by byl oddělaný, nevím, jestli tu jsou ještě teda další. A tohle bylo rozhodně super. Jo, takhle už se nedostaneme, fajn, vezmeme si pistolku. Tak jo, už nás ví, super. Takže, se na odstřel. Tak, fajn, skvělý, jde po nás ještě, jo, takhle. To by jsme měli jeden menší výbuch, ale no tak. Ale no tak, vážně skvělý. Tak, fajn, ne, granát nepotřebuju. Jdeme je sakra odstřelit, tohle se mi nelíbí. Tak jo, jeden dole. Druhej. Tak, fajn, do třetice, všeho dobrýho. Fajn, to by jsme měli. Střílí po nás ještě někdo tadyhle, tady mě máte sakra ten elektrický proud, protože jak oni vždycky mají na zádech ty věcičky, tak mě to docela mate, tak potřebuju helmičky, oni mají vlastně všichni ustřelenou hlavu, že jo, tím jak jsem použil tady tuhletu zbraň, takže helmičky asi z tohohle moc padat nebudou, tak jo, jo, tadyhle jsme asi skončili, ještě jedna helma a další helma, skvělý. Mrkneme, co je tady, asi nic nepotřebuju, že jo, tady je jenom munice. Tak, fajn, a my... My můžeme pokračovat, tak, tadyhle nic nevezmeme, zatáhneme za tuhle páku. Jo, otevřou se nám dveře přímo pro tadyhle. Sakrát, já prostě nikdy nevím, jak přesně tady mám vylíst. Pravděpodobně tak, jak by tam lezl úplně normální člověk, ale jo, tadyhle přesně, skvělý. Počkat. Ne. Počkat, takže tadyhle nemůžeme plout. No, tak tam jednoduše skočíme a proplaveme tam. Hezky. Hezky bez ničeho, že jo? Akorát, že máme tady vůbec jít, nebo ne? Nejsem si tím jistý, ale... Pravděpodobně jo. Tak, vylezeme na tuhle tu zeď. Uvidíme, co nás bude čekat za ní. Já si vezmu asi pistolku pro jistotu. Kdyby náhodou tam nahoře čekal někdo, kdo by chtěl... Tak, fajn, máme toho upíra. Což je rozhodně super. A, kruci. Ne, tohle chci. A jde se na věc. Tak, fajn, kráči. Jdeme tě rozsekat. Paráda, skvělý. Tak, fajn, máme novou zbraň, co jsem viděl, nebo ne, počkat. O, výborně, brokovnice. Tak, nějaká ta munice do ní. Fajn, skvělý. Jde se na věc. O, sakra. Ano, výborně. A můžeme to ještě... Počkat, to jsem hodil granát. Můžeme to ještě samozřejmě takhle dát na dual wield a jo, jsme vážně nezastavitelní.
Tak, fajn, zdravíčko, hoši. Takhle se to dělá, tak je další helmička. Nabít už nepotřebuju, ale... No, super, to jsem upřímně nemusel úplně brát. Mapa, skvělý, cihličky. Tak, já možná přebiju tuhle tu mrchu, vezmu si zpátky útoční pušky. Jo, do kterých máme asi full. Tak, jo, těch helmiček už máme taky docela dost, nebo ne? Kolik jsme jich za tuhletu epizodu sebrali, počkat? 40, no ok, mám 48. Fajn, o, samozřejmě broky si vezmu, granáty. Jo. Tak, fajn. Ok, vypadá to, že na něho zkusíme jeho vlastní medicínu, tak jo. Jo, funguje to vážně na něho docela dost dobře, takže asi víme techniku, jakou na něj budeme používat. Fajn, skvělý. Tohle bychom měli. Vezmeme si zpátky útočnou pušku a proběhneme to tu. Nevím, jestli tu někdo upřímně je. Tak, fajn, helmičky už zase máme na maximum. A jak to vypadá tadyhle? Tady tahle epizoda jsem si všiml, že je trochu více soustředěná na tu stealth akci, ale ne. Teďka už ne, teď už rozhodně ne. O, sakra, jich tam zase naběhlo. Víte co, hoši? Najděte se granátu. Tak, fajn, na něho asi vezmeme. Počkat. Skvělý. Ono, když jim trefíte správně do toho, do těch věciček, co mají na zádech, tak by měli vybuchnout. Tak jo, vezmeme si tohleto a jdeme na masakry, jdeme na masakry. Tak, fajn. No, vypadá to, že to je asi všechno. Chlapci se tady moc nepředvedli. Tak, vezmeme nějakou tu helmičku. A jo, granáty, super. Který jsme vypotřebovali, tak je máme opět zpátky. Jasný, jasný, jasný. Není to ještě nějaká ta helma. Tak, fajn, sakra, kterých týpků to padá. Jo, tadyhle je helmička na zemi. Nevím, jestli ještě, jo, tadyhle je jedna. Tak, fajn. A asi už tady nic jiného nenajdem, že jo? Žádnou jinou helmičku. Tak fajn, jdeme do hradu. Ale kruci. No dobře, vypadá to, že máme menší problém. Tak, fajn. Jde se na to. Tak se ukáž, ty sráči. O, sakra. Ne, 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 ne. No tak jo, tenhle problém by byl docela rychle vyřešen, takže si nestěžuju. Sakra. OK, OK, vypadá to, že jich tu je trochu víc. Tak, vezmeme si tuhle tu jeho zbraň. OK, tohle bylo všechno. Oh, ne, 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 nebylo to všechno, ještě tu jsou. Ještě tady budou přilízat. Tak, fajn, já to tu asi...
Já to tady asi půjdu, jo, výborně, tady máme rovnou jít, ale nenechal jsem tam, no, tohle si vezmu. Granáty, tohle bylo vážně všechno, jenom tady tahle ta vlna. No dobře, tahle ta vlna byla možná trochu menší, ale tak co už. Jinak já se asi ještě mrknu. Jo, mám střední obtížnost, takže nevím, připadá mi to strašně jednoduchý, možná by bylo dobrý si to zvýšit, no, každopádně, jdeme udělat to, co máme. O, kruci, o, jeden sráč. Tak fajn, jen vylez, ať už to máš rychleji za sebou. Tak fajn. Výborně, něco málo do brokovnice, tady už to nepotřebuju nějak to řešit, jelikož to máme full. A jdeme se na ní podívat trochu z blízky. Tak, fajn, jde se na vid, hoši. Jde se na věc. Tak, je dobrý, tohle by stačilo. Tak jo, jde se na to, počkat, ještě to radši přebijeme. Tak, to bychom měli, já si vezmu tuhletu zbraň. Dual wield a jde se na věc. Tak jo, kde jste, jen se ukažte. Tak jo, tamhle jeden sráč. Kámo! Ale no tak, já jsem zase použil ten nůž, ale o, kruci, tak tohle stálo za to. Fajn, to by bylo. Ještě někdo, kdo by chtěl dělat nějaký problémy, ha? Vypadá to, že ne. Tak, já si vezmu tu zbroj. A, vida, tady jste, hoši. Tak jo, hezky je tady, rozosolíme tady tímhle, tohletou zbraní, tak fajn, další dole. Ty si po mně chtěl hodit granát, ne, kámo. Tohle se nedělá. Tak jo, tenhle ten ještě ne, asi toho neměl dost. No skvělý, hoši, to by bylo. Tak, fajn, já bych chtěl co nejvíc těch helmiček pobrat, protože... jak říkám, za to je to. Za to je potom ten perk, že si můžete odemknout, takže to je rozhodně super. Takže jich tu co nejvíc poberu. Skvělý. Tak jo, dobrý, ještě tohle, zkusíme tuhle bedničku, jo, a tady je munice normálně do našich pušek. Nevím, na jakým principu ta dovednost toho upíra funguje, jestli ho musíte sejmout vlastně tajně, nebo to stačí jednoduše rozstřelit, nejsem si jistý, ale vypadá to, že z normálních kilů to nepadá, jakož už si myslím, že bychom měli... zdraví úplně naplno. Jo, se musíte sejmout nějak po tajnu. No jo, vypadá to, že už se o nás ví. Takže jdeme na věc. Tak fajn, kam jdeš, kámo? Jo, takhle, ok, takhle to dává ty životy. Skvělý, aspoň že vím, takže když ho vlastně vyzabijete nablízko, tak vám to dodá takhle život. Tak to je paráda.
OK, to je o dost jednodušší potom. Ale no tak. Tak, fajn, hlavu dolů. Tak jo, granát si nech pro sebe. Tadyhle. Ty žádný granáty házet nebudou. Tak jo, to by bylo. Vypadá to, že by byli zrujnovaní. Fajn, všichni do jednoho. Skvělý, skvělý, skvělý. Nějaká tam munice. Tady asi nic nenajdeme, já to chci projít úplně všechno. Tak jo, nějaký ty helmičky samozřejmě, to neříkám, tohle se rozhodně bude hodit. Tak, fajn. Výborně, proč mu nejde sem dát helma, nejsem si jistý, ale... Jo, tadyhle ještě. A tadyhle je další, tenhle ten nemá helmu. Tak, fajn. Tak, tadyhle se ukrývá nějaká menší helmička. A zdraví máme na maximum. Co ty tady děláš, kámo? Tak, fajn. Dobrý, to by bylo. Jo, hezký nožík. Tak, můžeme se tu projít celou tu kuchyň. To nepotřebujeme. Tu vezmu. A ještě bych chtěl najít nějaký helmičky, ale vypadá to, že tady asi nic nenajdu, co? Tady už jsme byli. Jo, tady je to, kde jsme udělali ten masakr. Dobře, takže to bychom to měli teda projetý úplně všechno. Tak jo. A kde se jde teďka, sakra, ha? Nejsem si jistý, ale jsem rád, že jsem ještě našel tyhle dvě helmičky. Sakra, už jich máme docela dost, nebo ne? Už by to mělo být o něco lepší. 73. No ok, to je docela v pohodě. Tak jo, ale zajímá mě, kde teď máme jít. Takže si otevřeme mapu. Někde tadyhle. Jo. Rovnou tady tohle tou šachtou. Která je teda pěkně hnusná, samý pavučiny a tak dále. A už tu jsou týpci. No tak fajn. Myslím si, že tady už to pro dnešek ukončíme a budeme pokračovat. Od týhletý části zase příště, takže jestli vám tady tahle epizoda líbila, tak budu rád, když dáte like. Po případě s Narchátrem kanále odběr a to už bude tomuhle dílu. Takže ještě vám ukážu tady tenhle ten skvělý dopis. Když tak se to stoupněte a přeštěte a jak říkám, to už bude teda kompletně všechno. Tak, lidi, čaute!